Tak už mi snad můžeš prozradit, proč jsi mě sem pozval, Vítku. Je na čase si promluvit. No, a o čem bys si teda se mnou chtěl promluvit? O čem? O čem myslíš? Ráda se nechám podat. Fakt ráda, Markéto? Ano, ráda. Tak poslouchej. Jsem jedno velký ucho. Ano, to si. Víš ty ale vůbec, jak velký? A jak velký, Víťo? To se právě teď uvidí. Jen abys měl jasno, tak o místo předsedkyně sněmovny mě nikdo nepřipraví. Je vidět, že ti to zatím stále celkem pálí. Všechna čest. Ale co říkáš na to, že oblíbenost Fialy i tvá je na samém chvostu a že příštím premiérem budu já? Když mi pomůžeš, nechám tě ve funkci. No, a co si teda představuješ, že bych měla udělat? Zanedlouho spatří světlo světa kompro o Fialově roli v Kampeličce. Tomu zlomí vás, spolu se rozpadne a Topka bude kandidovat se starosty. To zní jako plán. Ano, to je plán. A teď si na to zatančíme. Jak budem dojít stáda, my máme plán. Jak budem dojít stáda, a ten naší plán. Kdy zajistí, že brzy budu král. Povstan, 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 povstan. Viděl ses v zrcadle? No to si snad děláš prdel. Říkal jsem jasně, nechat zlikvidovat všechny klíčové svědky z dozimetru a z Kampeličky a ne, že je máš zlikvidovat ty osobně, jeli to. Všechny šaty dolů. Moc se omlouvám, Done Pablo. Dělej, už si měl být 4 minuty svlečenej, ty magore. Bacha, teď to bude trochu lechtat a studit. Jau, brrr, au, to lechtá. Povstan, povstan,